a jdu chcípnout. Jdu chcípnout. Chcípí, ty mrzko špinavá, moje máma mi může kouzit dyka, chápete to? Já miluji jenom jedinou. Nezajímá mě, já chcípnu. Já dopiju vodku a dám story, jak chcípám. Ledový mám se píšou ty mrtky skurvený, který mě zabijou, ale ať mě zabijou. Já chci chcípnout, chápete to? Já chci chcípnout, vy kurvy. Chápete to? Já chci chcípnout, moje mršiny. Pojďte klidně proti mě. Marty, jestli si to měl sejmout. Tak mě pojď složit. Dal vždycky k zemi. Tak mě prosím zabij. Prosím! Zabij mě, prosím. Jediný, co chci, aby si mě zabil. Klidně si vem moje všechny fans. Klidně si vem moje všechny fans. Vem si můj Instagram, vem si moje všechno, kámo. Já už nechci žít. Jenom kvůli jedný holce, která mi fakt kus dělá, kterou fakt moc miluju. Konč! Tady lidi. Já už to nedám. Ta mrtka ještě tam zvolá policajti. Za to, že jsem tak píči. Nic si chápete to. Já už to nedám, hořci. Pryč. Mám postraný celý věci od svýho psa. Celý boty. Ale je mi to jedno. Jsem prostě před svým barákem. Teď se odemknu dveře. Za chvilku. A ať by Marty klidně přijela mi domů, jestli na to nechce tak rozbít hubu, tak ať přijde. Já jsem mu věřil. Věřil jsem všem, jenže všichni jsou falešní kundy. I moje matka. Moje matka na mě zavolala policii včera. A jenže za to, že prostě miluju Michalu Stránskou a prostě už to nedám. Sice mám úplně posraný boty od psa. Mám na sobě. Jenže to nedám. Bez jediné lásky. Moje máma mi zavolala policii včera. Moje máma jo, tě miluju. Moje vlastní máma tebe zavolá policii včera. Jenom si za to miluji jednu holku. Ke mně jde policajti. Už to nejde. Ještě, že mi jde 19. A můžu si dělat, co chci. Míšo. Michala Stránská. Já tě moc miluju. Pohádal jsem se s celou rodinou. Jen kvůli tobě, mým mámou. Dneska spím venku a klidně chcípnu. Protože to bez tebe nedám. Lásko moje krásná. Přijeli Benga, nebo moje mama na mě zavolala Benga, že jsem rozbil doma popálník. Přijeli na mě Benga a nic mi neřekli.
Láďa, aby byl v pohodě, jenže to nejde, lásku, já tě miluju. Nevím, už nevím, co mám dělat. Já jsem se zamiloval. Brčím za svým parakem, mi zima, chcípám, tady čeká nějaký pes, nevím, co mám už dělat, víčo. Já jsem ti věřil, chápeš to? Věřil jsem ti a miluju tě. I policajti přijel Láďa nás a řekl mi, že mi je 19, že jsem měl co chci, jenže mám být v pohodě. Jenže ono to nejde, lidi. Ono to nejde. Já jsem si jen kvůli tobě pohádal celou rodinou. Rozbil jsem tam skoro celý byt. Nebo tě miluji. Já vím. Sice si mě zaradila. Jenže já to bez tebe nedám. Jak kdyby mi přišel Marty rozbít hlavu, je mi to jedno. Ať už mě všichni zabijou. Moje máma mě vyhodila. Než jo. Klidně si to hlavu rozbiju kvůli tobě. Nebo miluju jen tebe. Nikoho. To je píči. Já jsem si... Nikoho nechci. Já nevím, co bez tebe. To chcíplo. Všechno. Moje máma je děvka, nic víc. Neuvěří, že to jsem já. Že já jsem se zamiloval. Prostě ne. Ta špína gáčovská ještě mi schovala piva. Tedy jsem si... dám. Promiň, já jsem zas se pohádal s mámou, protože ona nechápe, že já miluji tebe. Okay, Čemu se já jdu jenom. Až taká jsem krev.
Svou baby, kterou pak komu budu milovat. Ani ty mydlo mi už srdce. Proč? Proč to nemůžu mít? Proč? Proč? Já už to nechci. Nejradši by byl svou baby 47. V očích mám. Už to vážně nechtěl. Já chci svou baby, která mi už neskloníme srdce. Jak... Nebo... Chci pojmout lásku, která by vás tady za dům. A nejenom psala bez písmenky koště. Michala Stránská s mnou. Proč jsme proč? Já jsem člověk. Slzy v očích, hlavě kolotoč. Ptá se co, jak, kdy a proč. Zlomený srdce a nepsal si to, ani neplánoval jsem to. Věř mi, že já zkoušel jsem to, ale zlomený jsem hluboko uvnitř, při nás takom nedá. Slzy v očích, hlavě kolotoč. You showed me love when I was Lidi, jsem off a nevím, jestli dneska to vypěsil, protože už to nedávám. Lidi, asi lidi, už chci chcípnout! Nebo tady jsou všichni falešní mrtky, je moje matka, abych chcípal do rána. Lidi, můj špek, poslední v životě asi, protože už se mi otočilo zády hodně lidí, Ledový mám srdce. nigga, guess who's back? Slzy v očích, hlavě kolotoč. Procházím nocím městem, lidi